Na Nechranické přehradě se o víkendu uskutečnilo mezinárodní mistrovství České republiky v jachtingu, rychlých a na ovládání náročných lodí třídy létající Holanďan. Českým posádkám se dařilo, nezaskočili je ani výkyvy počasí. Na start se postavilo 32 elegantních lodí s dvoučlenou posádkou při zastoupení šesti soupeřících zemí. V náročných plavebních podmínkách, kdy nevyzpytatelný nárazový vítr dosahoval až 15 metrů za sekundu, se odjelo šest kvalitních rozjížděk. Silný vítr prověřil jak fyzickou, tak i psychickou připravenost posádek na samém vyvrcholení závodní sezony. Na prvním místě se umístila a mistrem České republiky se stala posádka zkušeného kormidelníka Jiřího Hrubého s Romanem Kozuchem Houtkem na kosatce. Zkušený český tým tak potvrdil letošní skvělou formu a obhájil titul ze sedmi předcházejících mistrovství v řadě. Stříbro vybojovala německá posádka kormidelníka Alexandra Antrechta a na třetím místě doplula švýcarská plachetnice pod vedením kormidelníka Stefana Felse. Máme samozřejmě obrovskou radost, že jsme tady vlastně po osmí v řadě, což se doposud povedlo jenom jedné posádce a je to pro nás rok od roku těžší, protože se mězí stále lepší a lepší zahraniční účastníci, který z nás přinutí vymášlou maximum. Podmínky byly velice náročné, protože foukal velký, velmi silný nárazový vítr, ale myslím si, že na úrovni mistrovství republiky by to ty lidi měli zvládat a myslím, že to i zvládli.